Zákazník nám donesl motorku, nejmenovaný zákazník, viď Davide, která je naprosto, jak se říká na aukru, přátelé, v předrenovačním stavu. Takzvaně ideál k renovaci. Jo? To je pár ran kladivem, co spraví, jo? Nebo jak se říká, to se vykýtuje a odstříká, to je jako, to nic není pro boha, ne? Kurva. Ale pro boha, co se asi dělo s těmahle prsama, jako? Tady je díra, ty vole, no, nic. Tady je klasika od řiditek. Symetrické. Prošoupaná vidla, nech to je. Výhoda rámu byla, že nešla rozdělat vidlica bez opískování. Hele, Jirka, hopla, koupili jsme hopla. No a tohle už je na pohodu. S dalším vstupem se ohlásíme cca za měsíc, až to bude hotový. Dáč.